Ledové království, kde pak? Tohle je nový úsek dálnice D8, který v mrazech čeká na své otevření. 6. prosince jsme měli vůbec poprvé možnost si nový 16,5 kilometru dlouhý úsek dálnice v předstihu projet. Tento most jsme stavěli speciální technologií, která nám umožnila stavět ho v uvozovkách zhora. To znamená, že noha dělníka nešlápla do spodní části Opárenského údolí, tak abychom celou tu oblast ochránili. O kousek dál přijíždíme na místo, na které se před 3 lety sesunul obří svah. Po sesuvu už tu není památky a ředitelství silnic a dálnic zahání obavy, že by se něco podobného mohlo v budoucnu opakovat. Za mnou přímo vidíte obnovené těleso dálnice a zároveň nad ním je celá sada velmi masivních kotvících prvků, které stabilizují celý ten svah. V tuto chvíli tato část dálnice je zcela stabilní a zůstane stabilní. Bezpečnost tu hlídají čidla, která prý říkají, že oblast je v klidu. Další slib, že je nový úsek dálnice za Lovosicemi bezpečný, jsme si vyslechli na druhém problematickém místě. Prackovická estakáda, kde se v průběhu stavby propadaly mostní pilíře do země. Všude jsme naměřili hodnoty, které, jak říkali odborníci, svědčily o tom, že most se chová mravně. To je mírná nadsázka. Ale pro nás znamená, že ta mostní konstrukce celé té mimořádně krásné, stavebně krásné prackovické estakády je v naprosto dokonalé kondici a odpovídá té očekávané životnosti kolem 100 let. Dokončovací práce na dálnici finišují a podle ředitelství silnic a dálnic jsou dělníci dokonce v několikadenním předstihu. Termín otevření ale platí. 17. prosince přesně v 10 hodin se v tomto tunelu chystá velká sláva. Dojde tu k přestřižení pásky a řidiči po mnoha letech budou moci konečně využít celou dálnici D8. A na slavnostní otevření jsou zvaní úplně všichni. Návštěvníci mají slíbený guláš a přijede i prezident Miloš Zeman. V portálu tohoto tunelu provedeme vlastně tu slavnostní ceremonii. Hlavně, to je nejdůležitější, je přístupná úplně všem. Řidičům se po otevření výrazně zkrátí cestování například z Prahy do Ústí nad Labem nebo Drážďan. Tento 16,5 kilometru dlouhý úsek se začal stavět už před 9 lety a zdá se, že je konečně hotový. U D8 se nejvíc mluví o bezpečnosti a tak po třetí v této reportáži zazní důrazné ujištění, že řidiči se tady rozhodně mohou cítit bezpečně. I vy se tady můžete cítit bezpečně, já se cítím bezpečně a pokud bychom měli jakoukoliv pochybu, byť jenom potenciální, tak samozřejmě buď přijmeme nějaké opatření nebo vůbec sem ten provoz nepustíme, ale buďte si jisti, že tady na tom úseku D8 je a bude bezpečno a budeme na to dbát, budeme to sledovat. Tomáš Novák, iDnes.cz